Takže tady máme Lost. Ne, jaký Lost. Spíš, počkat. Jo, Talšely. Dneska my ji budeme vybarvovat. První uděláme jí obličej. Já jsem už dávno vymyslela, jaký bych chtěla. Takový, takový smajlík. To musím trochu zmenšit. Jdeme. Je to jedno, jakou barvou jdeme. Jo, tak vypadá líp. A nos, maličkatý nos. A teď já chci jí udělat šaty. Dělej. Ještě musíme jí udělat tohle.